step, více, nádech, výdech, hop, ještě dvakrát, hop, rozjedeme repeater, 8 koleno, 8, 7, 6, 5, 4, 3, pozor, stop a cross, nádech, výdech, hop, za koleno, drž záda, pozor, jeden tempo, a pam, hop, pobře, 4, 3, 2, a fůze, volný, bereme flexibar, široký stoj rozkročný, swing, plie, dole, nahoře, držím, záda, nádech, výdech, pozor, chůze, volní ramena, pravá, swing, hop. 4 plie vpravo, výborně, už jen 2.